OK. Děláš si prdel, protože jsi ve vaně? No co? Šel jsem se vysprchovat. Si ze mě děláš prdel jako oblečenej? Ne. A proč máš na sobě teda hadry? A jo. Že ty zas plánuješ nějaký clickbait. No hele, dobrý nápad. Jako co chceš udělat, stejně žádný zhlédnutí nenaženeš, prostě je to zbytečný. Si jen myslíš. Jo? Ne, nemyslím, já to vím. Ty tak. To se chceš jako osprchovat v hadrech mokrej, nebo co? A jsi ze mě prdel? Jsi blázen? To se rovnou namašnu telou třeba. Jo. To si ze mě děláš prdel! A je nechám.